Ahoj lidi, takové rychlé oznámení, já teď jdu do 13.4. pro retro hry mezi 5. a 6. streamovat jednu náhodnou konzolovou hru pro PlayStation 2. Začneme Delta Force. Black Hawk down. Tak se to nenechte ujít a doražte. Než jsem sem odjel, ptal se mě kamarád, proč jdete bojovat do války, která není vaše. Myslíte si, že jste hrdinové? Tenkrát jsem nevěděl, co na to říct. Kdyby se mě zeptal znovu, řekl bych ne. Řekl bych, že ani náhodou. Nikdo nechce být hrdina. Ale někdy to tak dopadne.